Honzo, netoč mě. Já jsem pěkná, tak co mě točí? Není film. A tak proč točí, když není film? On ti to ukáže.
To šikou mi dziewczę, widzisz, lubisz? Jo, to šikou mi dziewczę. Ty nie pójdź na mamułka. Popelky mi nesihli chovanie a už orena nedali znak. Už mám, že už mi aj tam. No jo. A aj ty sa zvihne tlak hore. Nie, potka. Čiže? Teď říkám, že ta vodka, že vodku na cukrovku, že... No. 11. No to, tak ja budem mať. Ty taký nemáš. Čiže, no čo, má horší.
Lako do takie coś, te kaczki. No. I na szpatie, kiedy było szpatie, to to musi mać pisać. No to są już trzy kaczki. Masz papiery, to to tu. To nie ma tu, to gdzie? Ajdę ma. Ajdę papier masz. Plaszkowi raz. I dam na to, ja dam to tomu, tomu, bo zachrani żywot. Na co? Tomu, jemu, pojmu. Skusza piszczanki. Na to ta piszczanka, to zachrani żywot. Zadnia musiał mi jedną dać. Proszę, proszę, na ręce, proszę, proszę. Aby toho týždňa, tá zítra toho týždňa. Příští týden. Příští týden. Ten telefon mají, vem tam kamarády mi. A i tam vním, až tam nechce mi. Pojď, kde? Vem kamarády mi. Dobrý kamarád, najde dobrý kamarád. To na jugu, ja je romský. Ne, ale vy si neprostá čočka, bo ja, ale tam, joj. A my oni fotí, to konec. Krásne. Co môže dělat, no? No památku má, ne? Doma. Památku, že si tady ležel tam. Ja si si tam fotil. Thank you.
se na experiência e tal. Então eles não tinham que pisar essa coisa. Eles me detalharam, Stačí dva. Vy jste museli jste jinak zkušit. Zkušit zatáhnout. No tak podle toho nekoupíte. To bude dělo. Co
kurvu. Ale tu pět, ona by tu stala. A rozčilovala se na něho. Jestli. Já taky mám. Co to ty červený kupovala? Tak je ležím blendico. Rexonky? Rexonky, ne Rexiko. Rosolky jsou vám, ne? No to jo, Rosol. No. No to ty. Ty jsi takový. Kdo ti vstane? Stovky. Můžeme jít bez, ale můžu být uvarený, ne? Víš tak, uvarený. Můžu se brát, ale nalačno. Oni mali kritiky gulák a malkáči v ráborovu a filo. Počul mi jedně, jak budeme kudy, počul mi jedná na bok. Znáš, já to budu jedný na prvou věc. Sladký.